Výborně. Nech toho. Dávej jde. Zbytečný. Chytí takovou ranu a pojď si dál vás. Oni obsazují ty obránce. Na to ještě nemáme, abychom to tak hráli. Ty vole. Počkej na jaře. Baráni. Aši, aši, aši. To otočíme, to otočíme, to otočíme. Já nevím. To už ale vletěl do něho net, ty vole. Od sebe, kluci, pojď. Tak, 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 pojďme, pojďme, otravujeme. Pojď tam, Mirko, pojď tam, Mirko! Pojď, pojď, pojď! Pojď, kyní, výborně! Tak, Mirko, neboj se! Pojď, stoupej, stoupej! Hito! A hoď to dopředu! Pojď, Mirko, výborně! Tak, pojďme, nebojme se! A pojď sem! Uteč, uteč, uteč! Jo! Výborně, to je ono. Jak svina. Kluci, to nebude jednoduchý, co děláme? Hrajeme pořád stejně. Pojďme na svoje, Jirko, kde seš?